Vážení přátelé, dobrý večer. Večer co večer zahraje divadlo. To znamená, večer co večer přichází na jeviště Cyrano z Bergeracu. Svůj širák odhazuje v dáli, plášť zvolna spouští, jenž ho halí a tasí. Večer co večer pojídá kůň pana Fadinára, slaměný klobouk paní Luizy. Večer co večer Hamlet uvažuje nad lebkou Jorikovou. Co vlastně nakonec zbude z komika? Smutné pomyšlení. Večer co večer sype Mariša svému muži, mlináři Vávrovi, do kávy trochu otrušíku. Výborně. Večer co večer se hraje divadlo. Večer co večer přicházíte vy do hlediště, my na jeviště, abychom spolu vedli dialog. Ano, divadlo je vždycky dialog mezi hercem a divákem. I tam, kde je herec sám. I tam, kde mladičký princ Hamlet stojí sám a uvažuje, zda být či nebýt, je to dialog. Počítá, že odpovíte a doufá, že odpovíte, protože vaše ticho v hledišti může být velice výmluvné. Může být taky prázdné nebo pouze zdvořilé, duté, hluché, ale může být také plné významu. A o tomto dialogu mezi jevištěm a hledištěm si dnes večer chceme povídat. Dovolte, abych tady uvítal naše dnešní hosty. Jsou to z Národního divadla Luděk Munzar, Jana Hlaváčová, Martin Růžek, z divadla E.F. Buriana Jaroslava Obermajerová, z divadla Na Vinohradech Zdeněk Řehoř, z divadla Na zábradlí Jana Prajsová a z činoherního klubu Josef Abraham. Přátelé, dovolte, abych vás ještě jednou přivítal. Kdo začne? Já myslím, že Martin Růžek. Dobře, jo? No. Tak vycházíme-li z toho, že slovo divadlo má svůj původ ve slově dívati se a ne ve slově diviti se, že? Myslím si, že nejdůležitější složkou v divadle je divák. My sami nejlíp víme, jak se nám dobře hraje, když je divadlo plné, když má ohlas to, co se na jevišti snažíme předvést. A já si matně vzpomínám na takové zážitky, jako jednou v jednom velkém mimopražském divadle shodou okolností jsem hrál před 25 diváky. A to mě jistě potvrdíte, to je strašně tísnivý dojem. Já jsem se přeříkával, nesoustředil jsem se, prostě výkon vůči hledě upadal. A tak si myslím, že ta rezonanční deska, ten divák v tom divadle, ten, že je jaksi takovou jednou ze základních a nejdůležitějších složek v divadle. A kolik tam bylo míst v tom hledišti? Tam bylo, no to mohlo být takových 850. No tak to je tedy přesilovka. No, já jsem to spočítal a s těmi diváky skutečně jsme mohli utvořit takovou malou skupinku, kde bychom si to byli mohli říkat ve zkušení. A vy, Jarko? No já si myslím právě, že mnohdy tedy ta kvalita představení právě závisí na kvantitě diváků. Aspoň já mám tu zkušenost, když je u nás v divadle plno, tak atmosféra představení je úplně jiná, protože ty lidi, když jako sedí namačkaný jeden vedle druhého, tak si říkají, tak teď jsme na něco přišli. Kdežto, když jsou ty mezery, tak se tak po sobě dívají a já kolikrát mám pocit, že se až bojejí. No, já si dokonce myslím, že ten divák, který sedí vedle těch prázdných židlí, si říká, neudělali ti, co nepřišli, líp než já, který na to šel. Tak to já myslím, třeba to někdy může být i pravda, ne? Ne, ale když už teda je to hlediště plné, anebo aspoň z části plné, tak já mám takové osobní přání, kdyby se podařilo, aby ti, co tam na to představení přišli, přijímali tu hru nebo tu inscenaci aspoň s dílem té intenzity, s kterou my jsme ji dělali a zkoušeli. To by bylo strašně fajn. Protože nejstrašnější je, když člověk se snaží z plna srdce a z plných fyzických sil a najednou zjistí, že v prvé nebo ve třetí řadě někdo spí nebo kouká na hodinky. Jano, to bych se chtěl zeptat, co děláte, když vidíte spícího diváka. Já osobně stiším hlas. Já tak respektuju lidský spánek, já taky nemám rád, když někdo budí. Že jo? Ale tak když se dívá na hodinky? Tak mu řeknu, kolik je hodin, protože on v té tmě to pozná, než já na jevišti. A na druhé straně řeknu jedno, víte, já jsem nedávno viděl při jednom představení při svým 6 spících diváků. A říkal jsem si,
Ano, mají právo usnout, ale já bych řekl, že ne. A já nemám rád ani spící lidi před televizorem. Tam to není tak ten živý kontakt, ale nemám to rád. Ani tam se nemá spát. Mm. Tam lidi pracují. Kdybych se stejně neúctivě choval k jinému výkonu, budu napomenut. Naprosto s váma souhlasím. Ale kvalita obecenstva se především pozná na veselohře. Samozřejmě, že při tragédii nuda není slyšet. Jak se řekne první vtip a jak na něj, jak intenzivně na něj reaguje obecenstvo, tak říkáme, no dneska to je dobrý. A jestli tam máme náhodou někoho známého, tak po představení můžeme říct, vy jste měli dneska štěstí, dneska bylo báječný publikum. No, naopak on by mohl říct, vy jste měli štěstí, bylo báječný publikum. Čili to je to, že je to vzájem. No ano, je to vzájemně, ovlivňuje se to navzájem, to je velice přesně řečeno. Já mám takovou zkušenost, my hrajeme tři v tom komedii a já začínám, prostě rozsvítí se, respektive zhasne se. A když se rozsvítí, tak jsem tam najednou já, metr od lidí, u nás je to malý publikum, a teď se takhle kouknu do těch lidí a teď, než dechám si takový čas, to je tak udělaný, a diváci neví, co si mají myslet. A to je taková první jaksi zkouška nervů, víte? Sonda. A teď si říkám, tak ještě chvilku, počkej, pak se někdy si tak uculím na ně a když slyším, že někdo to jako bere, tak pomalu dám jednu větu, počkám, nic, dám druhou větu zase. Se někdo zasměje. A je to taková, jako je lakmusový papírek, skutečně, jak jste říkal, že člověk pozná, jaké to představení a jaké publikum ty dvě hodiny potom bude. A vždycky, když se potom vrátím ven, protože nastupují kolegové, tak říkají, tak jak to vypadá, co říkám? No, dobrý, špatný, podle toho informuju. Máte to dobře začatý, prosím, račte na stěch. Mačka je vysoko, jo. Ano, to je takzvané souznění s publikem. Ale ono to nemusí být v tom smíchu. Já vždycky poznám spíš ten kontakt podle očí diváku. Když vidím diváka, že to sleduje, že se nejen dívá, ale vidí, tak si říkám, to je dobrý divák. Protože někdy se někdo směje velice taky nejapně a hloupě. A na nesprávný, prosím. Jako Obrmajerová. Já mohla bych poznávat něco k tomu souznění. To je trošku jiné souznění, než o jakém se tady mluvilo. Divák, herec. Ale stalo se nám nedávno při představení Bratrů Karamazových, že hrajeme, hra je vážná. A najednou v publiku zazvonil budík. No. Co ty špičíváte? Někdo měl v tašce, nějaká dáma měla v tašce, zvíře si ho koupila na výletě v Praze, budík a měla ho v kabelce, ten budík začal zvonit. A teď nastal ten nádherný okamžik, kdy herci se zastavili, diváci se zastavili a teď jsme všichni zírali na tu paní, která zapasila, vydřešila budíka nešťastná. Budík zvonil. Že ho dusila, teď chvilinku to ticho, jestli najednou to neudělá cr. Tak jsme zase pomalonku začali hrát, ale ohromně jsme se spojili v tom okamžiku. Ano, neštěstí vás spojilo. Ano. A pak byla taky taková malá příhoda jenom s elektrickým proudem, když nám jednou vypli při Gorkého na dně. A tak jsme se zeptali diváku, jestli jsou ochotní dívat se na to představení při svíčkách. A protože jsme malé divadlo, tak na rampu se postavili svíčky a hrálo se a to představení získalo neuvěřitelnou atmosféru. A lidi samozřejmě nám pomáhali, protože nám byli vděční, že tedy hrajeme a bylo to ohromně fajn. A hráli jste někdy pro žáby? Jako myslíš, pro dívčí gymnázium nebo? Ne, to skutečný takový ten skokaný zelený a tak. Ne, to ne. Tak já jsem v 46. roce byl ve Vesnickém divadle v zájezdové skupině Jindřicha Plachty. A jezdili jsme po malých vesničkách v Čechách i na Moravě a jednou jsme hráli v takový malinký moravský vesničce, to už bylo k létu. A bylo tam takový malý sálek, takže se všichni lidi tam nevešli a lidi strašně milovali Jindru Plachtu a těšili se na něj. Takže se otevřeli okna a na silnici ještě stáli lidi, aby poslouchali představení. Jenže hnedka přes tu silnici byl rybník a tam bylo asi 2 miliony žab, který šíleně řvali. A my jsme si říkali, to nebudeme slyšet vlastního slova. Jenže jak zašlo představení, tak stichli. A byli sticha až do přestávky, pak zase řvali, po přestávce přestali
A zase až do konce byli sticha. No to jak to snad není možné. A nebyli cvičení. My jsme samozřejmě... My jsme samozřejmě pak těm pořadatelům říkali, no to je báječný, jak vy tady máte vycvičený divadelní, ano, inteligentní žáby. No říkám, vůbec nemáme to houbeles. My jsme jenom řekli klukům, aby házeli během představení kamení do rákosí, abychom mohli dobře slyšet Jindřicha Pára. To je moc hezká historka. No, tomu já říkám fandovství herců a diváctva dohromady, který fandí společné věci tak, že třeba nehoda na divadle může probudit tento to obrovské souznění. Já si na takovou jednu nehodu vzpomínám, možná, že tu historku znáte. V Plzni kdysi hráli takovou hru, kde byly na scéně takové tři pokoje vedle sebe postavený. A Zdeněk Procházka se velice rozčílí, praskne prvníma dveřma, druhýma dveřma, třetíma dveřma, uhodí pěstí do stolu a spadla dekorace. Jak karty se složily. Tak zatáhli oponu, omluvili se obecenstvu, čekalo se, až se postaví scéna. Začalo to znovu, navázají tu scénu, rozčílí prásk, první dveře, druhý dveře, třetí dveře, pěstí do stolu. Ta dekorace se složila zase. Lidi se smáli, všechno, tak znovu omluva, prosím, postavíme znovu. Postavili po třetí, napětí, jak na jevišti, tak ve ledišti. Ten Procházka šel, ruce se mu třásly, prásk, první dveře, druhý dveře, třetí dveře, pěstí do stolu. Šílená pauza napětí, pak frenetický aplaus. Publikum jásal. Ano, já jsem hrál takhle Kvapilova oblaka, hrál jsem Bósovce Petra. A tam je scéna, kdy přichází ta herečka Máša, nebo Mája, se už nejmenuji. Oblaka Mája. Oblaka Mája, no. A tam je veliký strom na dvoře té fary. A těsně před jejím vstupem, který je strašně důležitý tam, tak ten obrovský strom spad. Normálně pad oblaka prachu. Jsem si říkal, spadne opona, bude se to opravovat. Ne, hrálo se dál. My jsme lezli přes týdnu, povalený dekorace a tak dále, hrálo se dál. A lidi to brali ohromně, že se zamilovali o tom. To říkáte jako nehoda. No. Já bych řekl, že určitá nehoda je i třeba, když extemporuje nejenom herec, ale i divák. Extempore diváka, to se nám stalo zase komedie 3, v tom mám z toho největší zážitky. Tak už jsme hráli a najednou se tam pořád někdo báječně smál, takovým smíchem, ženský hlas to byl. Říkám, kdo se to tam furt směl? Tak v jistý chvíli jsem nehrál, tak jsme si koukli a viděli jsme kolegyni, zpěvačku a výbornou herečku Laďku Kozderkovou. A tak jsme si říkali, a ona se dělá tak, u nás je to blízko, takový 3 metry. A teď jsme hráli a tam je místo, kde já mám takový hadr přes hlavu, hrajem to nějaký Zaklínače. A já říkám Rudolfovi Hrušinskému, sluší mě to? A to publika se ozvala. Ano! Do ticha, ano! No to je prostě blesk z nebe, protože ten člověk najednou opravdu neví, co komentovat to. Většinou to se nabízí, ale zase je to takový... No, to je takový, i diváci, i mě všichni se zastavilo. No, ale všechny to velice potěšilo. Ano, to je zvláštní kapitola herec v hledišti, to je zajímavý. Já třeba dělám divadlo určitýho typu, kde můžu improvizovat, anebo kde se obracím i do diváků. A stalo se mi při jedné hře od Jaroslava Dítla, to byla hra, s Milošem Kopeckým jsme to hráli, byli jednou dva. A tam jsem měl takový místo, kdy Milda měl převlek, protože potom hrál stadio, tak tomu trvalo dlouho ten... To dokonce musel dělat i plastiku v té chvíli. Tam jsem měl takovou šanci, kdy jsem třeba komentoval a hovořil s divákama a tak. A jednou tam seděl Martin Růžek, asi ve druhé řadě. A já jsem tak chodil po rampě a mluvil, pomluval jsem Miloše Kopeckého, jsem jako vždycky. A asi třikrát jsem se zastavil také u Růžka, zadíval jsem se na něj a zase jsem šel dál. A Martin Růžek, jako každý herec v hledišti, když na něj upozorujete, tak dělá ne. Já tu nejsem, ne, a mizel, stanu se menším a tu nejmenším. Draží hrajete vy, pane. Ano, mě se bojí hlavně Vlasta Brodský, ten na mě už nechodí, Ryholický vyvolám. A já jsem se třikrát zastavil u toho Martina a po čtvrtý povídám, prosím vás, nezlobte se, že se pořád tady na vás dívám, ale vy vypadáte, nejste vy pan Martin Růžek? Jo. A vy jste mi na to řekl, Martine, co? Já jsem řekl, ne, to se mejlíte.
Já jsem Kolbaba z Rokycan. Ale počkejte, počkejte, co mě řekl na to Mirek? No. Ano, já jsem řekl, ale to je zajímavý, vypadáte jako Martin Růžek, jak to nesete? To už jsem byl podsedaný. No a podobná věc se mi stala v tom tež místě při téže větě, zase tam seděl, to ještě nebyla městská divadla pražská, to jsme ještě byli divadlo ABC, čili kolega Václav Voska, na kterého jste rádi tady všichni vzpomeneme, tak tam seděl a já jsem věděl, že mezi ním a Dalem vládne fantastický přátelství, ovšem asi jako mezi mnou a Mildou neustálý převážení a legrace a fóry a tohle, tohle, tohle. A tak jsem ho oslovil a nemenoval jsem. Schválně jsem řekl, a dneska jsou tady městská divadla pražská, přišel jsem se pobavit a on tak jako taky dělal na mě, že ne, odháněl mě. A já říkám, mistře, já jsem vás nedávno viděl, hrál jste v té veselohře o štědré večeru toho tatínka, výborným způsobem, výborný. A tu roli hrál Rudla Dale, čili já jsem to hodil Voskovi, jo. A Voska mě nádherně odpověděl, povídá mi, to se mýlíte, pane Kopecký, to jsem nebyl já. Nádherně na to odpověděl. No, vracíme se k tomu dialogu, který vedeme vlastně celý život. A vy jste měl takovou historku ze začátku, Martine. Když jste jako poznával poprvé diváky, když jste začínal... Vy myslíte... No já nemyslím, tu ale... historku, jak jsem přišel jednou k jedné divadelní společnosti, no. Co by Zelenáč ještě, a hned večer jsem nastupoval ve hře se zpěvy. Ano. Tuším, že se to jmenovalo Chaloupky pod horami. A hrál jsem tam obecního strážníka. Vedle ještě jiného dekoraci a takový. A orchestr, to znamená housle a harmonika, mě doprovázel. A já jsem se stačil naučit té písničky jenom ty první dva řádky. A pak, jak jsem prostě začal zpívat, najednou se mě vytratil text a já jsem nevěděl, jak dál. A hudba, hráli pořád, jo. Tak já jsem dělal tralala, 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 tralala. No, publikum se smálo, bavilo. Já jsem si řekl, no to mělo úspěch, safra, druhý den to opakujeme, já se to naučím perfektně. Já jsem se to naučil, přednesu to, zdaleka to nemělo ten úspěch. Bylo to zajímavé pojetí komiky, protože to obecenstvo bylo dobrosrdečné a ochotně přistoupilo na tu mou hru. Na obecenstvo totiž nemá rádo, když člověk se ho snaží doprošovat jeho přízně nebo dožadovat jeho přízně nečestným způsobem, nefér způsobem. Poněvadž náš divák, já se domnívám, umí rozeznat hereckou kvalitu. Já se k tomuhle velice rád připojím. Ano, no. Podívejte se, zamysleli jste se nad tím, že třeba i budovy divadelní mají svoje diváky? Třeba vemte si historickou budovu Národního divadla, která je teďka v rekonstrukci. Tak tam se těsně předtím, než se vyhlásilo, že bude divadlo zavřeno, hrnuli davy lidí. Ano. Na každé představení. Ano. Stalo se jednou, že tam byl asi 85-letý, možná že i starší dědeček, který tlouk holí a říkal, mě tam musíte pustit, já jsem 85 let tady, bydlím v Karlíně, ještě jsem v Národním nebyl, já se tam musím podívat. Pak ho tam zřejmě pustili, protože měl asi strach, že se nedožije znovu otevření. Já bych mu přál, aby se toho dožil. Ale to není jenom kvůli této, nevyprávím to jenom kvůli této příhodě o tom dědečkovi, protože máme na repertoáru inscenace, které se hrají jak v budově Tylova divadla, tak na jevišti historického. Historické budovy Národního divadla. A je velice zajímavé, že i špatná nebo nedobrá inscenace v Tylově divadle, když se hraje v historické budově, má vždycky daleko nejen větší návštěvnost, ale i větší úspěch. Asi tam je nějaký kouzlo. Takže přeju tomu příštímu otevření, tedy příštích 100 let, aby to fluidum, to kouzlo tam ještě zůstalo. Máte pravdu, Luďku, já jsem jednou jel, to jsem ještě, nechci říct hrál, ale byl v Národním divadle a jel jsem na nedělní odpolední představení a dost takový jako, někdy takový herec je otrávený, neděle odpolední já hraju, že jo. A pode mnou se dělal takový venkovský stařeček, moc milý asi z Moravy od někud, a ptal jsem je, kde je Národní divadlo, jestli bych mu poradil, kde vystoupit, a já si říkal, vy jste tam ještě nebyl. A on mi řekl větu, která mě nadchla a ponížila současně. Řekl,
Ne, ještě jsem neměl tu čest. To je hezký. A tak jsem se trochu zastyděl za ten svůj pocit, že jdu hrát a přitom si nevědomu, že jdu hrát v Národním divadle a že by to tedy měla být čest i pro mě. No, to jsou ty zahanbující krásné lekce, které člověk dostane od diváku. No, kvalitní obecenstvo není jenom snad v Národním divadle nebo tady. No jistě, že ne. Národním divadle. My je i mimo Prahu a my všichni, co jezdíme na zájezdy, víme, kde všude to kvalitní obecenstvo je. Schválně. Jestli se dohodneme, my všichni jezdíme dost, tak schválně kde... Mariánský Lázní. Tak další, prosím. Já se strašně ráda vzpomínám a moc často vzpomínám na obecenstvo v Plzni. A není to jenom proto, že jsem tam začínala. A byly to nejkrásnější divadelní roky v životě, ale protože to je zvláštní publikum, velice pozorné a velice kritické. Takže tam skutečně byla jistota, že když jak je úspěch toho představení, takže to představení je skutečně dobré. Jako, že, se, že je to pravda. Já jsem podobně jako vy, i když o asi 30 let dříve začínal taky v Plzni, a protože příští rok tam chystají mou novou hru, tak můžu říct, že tam taky končím. To snad ne. Já zase hrozně ráda hraju právě z těchto důvodů třeba v Ostravě, kde to je zajímavé představení, o kterém si myslíme, že je třeba takový, jako není to nic zvlášť moc dobrý, jak v té Ostravě se vždycky líbí daleko víc než v Praze. A hrozně rádi všichni hrajeme v Martinském divadle, s kterým máme družbu. Tam je ohromně spontánní publikum. A vy Karol Spišák, režisér. Ano. No, no, pozdravujte, až tam budete. Ano. Když už jsme na tom Slovensku, tak myslím, že nemluvím jenom za sebe, my hrozně rádi hrajeme v Bratislavě. Kdysi před mnoha lety byla taková, já nevím, jestli to bylo psaný nebo nepsaný, ale v každém případě to byl krásný zákon nebo uzus, že týden na konci sezóny nebo na začátku sezóny Bratislavské národní divadlo jezdilo do Prahy a my jsme zase jezdili tam. Teď se to bohužel porušilo. Ale vím, že každé představení, které jsme přivezli tedy, nebo které jsme hráli v Bratislavě, mělo obrovský úspěch a já bych se strašně i z tohoto místa přimluvil, aby se tahle tradice obnovila. A nejenom pro ty představení. Já vidím, že každý máme to svoje zamilované obecenstvo. Zdá se, že patrně všude u nás, v Čechách i na Moravě, i na Slovensku je výtečné obecenstvo. Já například nezapomenu na Budějovické obecenstvo, kde za ředitele Konstantina jsme měli vždycky naříznuto, vyprodáno. Takže když se třeba stalo, že jedno představení mělo několik míst volných v poslední řadě, ředitel prohlásil, hra je pro diváky nezajímavá, nasadíme rychle nějakou novou a zase bylo plno. No, to vytvářelo atmosféru divadla. Ovšem, když si taky mluvím o tom našem publiku českém, tak to maně přirovnávám k publiku v zahraničí. S Národním divadlem jsme procestovali snad celou Evropu s Čapkovými ze života hmyzu. A bylo zajímavé pozorovat to publikum třeba, co já vím, třeba v Mnichově. Třeba v Mnichově, tam... Kde pak ta srdečnost toho hlediště? To bylo obecenstvo, které tam chodilo za společenskou událostí, ti tam chodili dámy, tam jezdili protřepat butóny, že? Ano, a pánové si pohovořit o obchodě, eventuálně potřást rukou, každý se točil jak holub na báni na tom místě, aby ho každý viděl, že tam je, a tím pro ně byla celá záležitost divadelní odbyta. Taky publikum, že? Taky, ano. Já jsem hrál taky v zahraničí a dokonce ve dvou cizích jazycích. Samozřejmě špatně. Ale to, co tady... No jistě, to, co bylo řečeno o tom, že ten první vtip, jestli zabere, tak člověk cítí, že to publikum ten večer už bude pořád dobré, tak já jsem to prodělával v angličtině při kinoautomatu, tedy při něčem, co já jsem považoval za angličtinu. Když jsem po 8. větě zaslechl z hlediště smích, tak mi spadl kámen ze srdce při premiéře, řekl jsem si, asi to je angličtina. Takže i tam jsem ocenil ten první špek hozený, kdy ten smích zazní a pak si člověk říká, asi je to dobrý. No já vzpomínám na Olomouc, na Porubu, kde je vynikající publikum, Plzeň samozřejmě a řada míst, Bratislava, tam je rozbila četnými reakcemi, bohatšími než jinde. Celý monolog, celovečerní, celá dobře utajené housle. Fantastický publikum. Jsou místa, kde je vždycky vlažný publikum, místa, kde je vždycky dobrý a místa, kde je střídavý.
ale že jsou vynikající diváci všude. Někdy v přesile, někdy. Jednotlivý to je fakt. Já bych si troufal dokonce takovou drzost říct, že, že publikum je rozdělený vlastně skoro podle dnu v týdnu. Ano. Já si troufám říct, že je jiné publikum ve středu a v sobotu a v neděli. Ano. Skutečně je to něčím, asi snad v sobotu se třeba diváci jsou rádi, že mají v neděli volno, tak jsou takový vstřícný zábavy a prostě. No a zase v neděli už ví, že půjdou muset pondělí do práce, tak jsou takový šetřej síly. Ano, šetřej síly. Nebo to může být ale taky složení to. To taky. Já si třeba právě sobotu se sem dostane jiné publikum než no samozřejmě, taky. A potom bych si myslel třeba, jsou diváci, kteří chodí víckrát na představení, takže třeba už znají hru na tak přesně, že když se stane malá změna, jedno slovo změněný, tak diváci pár lidí zareagují. A to víme, že jsou lidi, kteří to viděli vždycky, a to nás vždycky jako potěší, to takový, jako oni to dají najevo dokonce. Číhají na to. Já myslím, že je taky důležitý, jestli diváci vědí, na jaký sortiment jdou, do kterého divadla. Ano. Že víte, Činoherní klub a Zábradlí, vy máte štěstí, že oni mají takový štamgasty. Štamgasty. To třeba my nemáme. A u nás každý představení je podle složení publika. Ano. Nebo je ještě ta věc, že diváci dovedou taky zničit představení. Když se třeba opravdu smějí jako z dobrý vůle tak moc, že i zničí dobrou komedii a že je potřeba je dokonce usměrnit, zacházet s něma a říct jim, prosím vás, tady tohle, a ono se to ale daří. A to je jedna z nejkrásnějších vlastností herectví, že člověk může těch 300 lidí třeba vlastně ovládnu, dali jim najevo a skutečně oni stichnou, zmrazí. V tragedii jde to velmi, velmi dobře ve vážných věcech, kdy třeba mizí napětí, tak člověk musí zmobilizovat a najednou se to zase chytne. Ale v komedii speciálně. A to zacházení s lidma je taky krásně. To je korida vlastně jako bičí zápas. Je tam prostě soupeř mi a je to dobrodružný, krásný. To je jeden z nejhezčích rysů herectví vůbec. Víte, tak jako některá divadla jsou předem známá, na co lidi jdou, tak jsou zase divadla taková bezprizorná. Jednu dobu to bylo rokoko. To bylo na Václaváku, teď se tam střídal kdekdo od Černého divadla přes nějakou pantomimu až po já nevím jaký kabaret. A lidi, kteří třeba nedostali večer lístek do biografa, řekli, kam půjdeme, tady je rokoko, půjdeme tam. Co tam hrajou? Nevíme. A šli do rokoka. Já tam sám zažil hru, kterou jsem hrál 300krát. A v rokoku naprosto bez úspěchu, nejde o úspěch, ale bez ohlasu, bez porozumění. Tak jsem si říkal, proboha, co to je za lidi, že jo? Oni nevěděli, tak tady bejval ten, pak tady byl ten, nevíme, co je tady teď. A to já proto, tím, že hraju většinou na velkým jevišti, jako proto strašně rád třeba účinkuju ve Viole. Ano. Nejen pro ten téměř fyzický dotek s divákem, protože je tam velice malá prostora, ale protože to je opravdu specifické publikum, ano, které ví, na co jde, na koho jde. A je tam taková koncentrace, že já jako interpret ty lidi obdivuju, protože když je vidím namačkáni, jak sedí kolem toho stolku, kde je 6, když je naplnil 8 třeba židlí a vydrží hodinu a půl se nehnout, smekám před nima klobouk. A mohl bych na závěr říct, že vždycky mám takový pocit, i když se představení daří, že vždycky si představím na chvilku, abych tak řekl, jak si toho nejnáročnějšího diváka. Protože je velice snadné třeba i v komedii, když je taková celá nálada dobrá, všechno se to daří a někdy to najednou zachází třeba do laciného humoru, nebo už se na to moc tlačí a už z rozmaru člověk dělá navíc věci a začíná to ztrácet a pak tam jeden divák, který řekne, no dneska to bylo, ale už to je moc rozvezený, tak si vždycky říkám, je potřeba si představit toho opravdu člověka a pro toho hrát a vždycky si říct, to už je moc, tam sedí jeden, který na to má ty nejsprávnější jaksi názory, nebo to měřítko nejnáročnější. A k tomu a tím to měřit vlastně. Vy jste říkal, Pepičko, moc hezky to o tom ovládání toho hlediště. A já bych teď uvedl citát Jana Wericha, který řekl jednu krásnou věc. On říkal, víte, Horníčku, hrát pro dobré publikum je rozkoš, ale získat během večera špatné je čest a sláva. To je krásné. Ano, ale poznejte, kdy je to česta, a kdy je to ta chvála. A sláva. někdy se stane, že jistě každý tu zkušenost máte, že hrajeme představení a diváci jdou sebou, živě reagujou
Zákonitě by měl po konci představy nastat frenetický potlesk. Většinou tomu tak nebývá. A mnohdy zase naopak máte pocit, že publikum nereaguje, že není. A pak je potlesk víc než slušný, víc než zdvořilý, víc než bouřlivý. Ano, to je pravda. To je právě ten živý organismus toho divadla. Ano, publikum dokáže být někdy ďábelské. Já mám takovou historku z Kladna. Hráli jsme Romea a Julii. Už je to trochu let. Já jsem hrála Julii a můj kolega Michal Pavlata, ano, hrál Romea. A hráli jsme to nějak dopoledne pro školy, tak 13 let, děti 14. Čili ve věku Julie. Tak nějak, ano. Nebyla jsem daleko tenkrát od nich. A oni prostě po nás házeli takový zvlášť nějaký ty bábrdlata, cvrnkali a hlavně rvali strašně. A my jsme to nějak vydrželi a do té balkonové scény, která je krásná, tam nijeme a slunce a luna, všecko láska. A už to bylo hrozně a ten Míša Pavlata to nevydržel. Vylez na rampu, podíval se na ně zlým bokem a říká, komu se to nelíbí, ať jde okamžitě do školy a učí se dál počty. No ty děti stvrdly. A opravdu bylo ticho až do konce představení. Ale nám už se nehrálo dobře, byli jsme, že opak zase dál ta balkonovka. Nebylo to takový moc dobrý a byli jsme rozladěni, otrávení. Já jsem se odličovala v šatně. Najednou někdo ťuká a tam stály čtyři holčičky a strašně uplakaný. Říkali, víte, nám se to strašně líbilo. My jsme byli od začátku potichu a všem jsme říkali, ať jsou ticho. A já jsem si uvědomila, že vlastně, kdybych hrála jenom pro ty čtyři holčičky, kterým se to líbilo, tak že to vlastně stálo za to. Ano. No, divák přijde do divadla a něco čeká. A nejhorší je, když dojde k změně představení. Třeba, je. I to se stane. No, a my víme všichni ze zkušenosti, že i když nabídnete divákům lepší věc, tak jsou zklamáni. To je jedno. Oni jsou připraveni na něco jiného a každá změna je rozladí. A to rozladění, to je právě to další z takových těch prvků, které lítají mezi hledištěm a jevištěm. To nedorozumění, kterého já se osobně bojím víc, než takzvaného neúspěchu. A ten kontakt navazovat někdy pomůže režisér, že je v hledišti a přijde a řekne, no někdy říkám, řekne své, ale někdy je to taky jinak. To si dovolím říct, že jeden z nejnáročnějších diváků je právě režisér. Já znám jednu historku, kterou právě Honza přeučil, takže se mě nestaral, ale Rostomila. Režisér Krejčík studoval na zábradlí slečnu Julii Strindbergovou a už byly hlavní zkoušky premiéra nebo předváděčka a přišel, jedna z posledních připomínek byla, moc křičíte, uberte civilně, civilně, a říkal potom, když by to bylo nějak moc, tak já se tam takhle blíž ve tmě opřu o zeď, to uvidíte stín, siluetu a to bude znamenat přidat. Hledišti. Takže představení začalo, herci hráli, všecko to chla a najednou ve tmě vidí skutečně postava takhle, jako se tam opřela. No tak všichni asi byli a teď do toho začali a nahlas a prostě už se hrálo, byla přestávka, přijeli tam Krejčíka a proč tak řvete? Říká, no teď jste tam byl opřený, já to jsem nebyl, já to byl hasič. No a další takový bych řekl, ovlivňující činitel značný v té naší práci je tréma. A ta nastává, jakmile tam vejdou diváci, tak ten herecký výkon, který třeba, já nevím, do generálky a je klidný a vyrovnaný, tak najednou přece jenom ten vliv toho hlediště tam je. Tak bych rád viděl, jak se vy, přátelé, vyrovnáváte s tímto faktorem, Zdeňku. No já se přiznám, já jsem velký trémista. Samozřejmě největší intenzita je při premiéře. Ale přiznám se, že i když někdo v hledišti sedí nějaký, někdo známý, na který mi záleží, takže taky mívám trému. Mm. Já trému nemám, ale to vzrušení člověka, zvlášť při té premiéře, provází. Jenom jednou jsem měl velikou trému a to bylo v takovém zvláštním případě, to bylo v Brně, kde díky vděčnému obecenstvu, to jistě... Hraju tam 10 let a mohu říct, taky ano, zná. Velice rád. Velice to prošlo rád. Jaksi bez nějakého většího maléru. Onemocněl těsně před představením kolega. V jedné hře, kde měl pár vět, jenom jeden výstup, řekl pár vět a odešel. No, řekli, ty máš režijní dozor, běž, zahraješ to za něho.
Já jsem se to snažil, ty věty se naučit, samozřejmě jsem si je nenaučil tak těsně před představením, tak poněvadž vystupoval v kostýmu, který měl také buřinku, tak jsem si to napsal na papír a dal jsem si to do buřinky, že to přečtu. Ale protože mě pronásledoval ten pocit toho nepoctivého jednání vůči divákovi, tak já, když jsem sundal tu buřinku, já to ani nemohl přečíst. Já jsem se uklonil, nasadil jsem buřinku a odešel jsem pryč. Tak měl jste to dál přečíst lidem z té buřinky. Tak to byla tréma. Martine, to není tréma, to je bezvědomí. To už je další stav. Tak další k té trémě, kdo co no, ještě tak já no. Taky nemám ráda premiéry, protože to považuji za unfair záležitost. A jsem na tom tak jako Zdeněk, že když v Hledišti sedí někdo na komi záleží, tak ten večer jsem zaručeně nejhorší. Jak kdy. A to bych taky řekl, že není trema, to je spíš takový pocit, tak když člověk řekne, teď budu dobrý, mám tam to a to, tak naopak to nejde. Nejde. To nejde. A to svazuje i nohy fotbalistů. Tenhle pocit té odpovědnosti často. Já bych se jenom opakoval, mám podobné pocity. Střídavé, když se dobře vyspíme, to lepší. S tou trému, jako, myslíš. Tady já nevím, ale já mám trému vždycky, když dělám něco poprvně. No ty tak, jako. Když jsme u ty trémy, já vám řeknu historku, která se mě stala už vlastně před čtvrtstoletím. Hráli jsme slavnostní představení k 75. výročí znovuotevření Národního divadla. Já byl obsazen do role Strakoňského Rudáka, maminka, tatínek zvenko a poprvé v životě na Národním divadle. Syn hraje Strakoňského Rudáka. Já jsem vešel na scénu, tady jsem měl přivázaný Dudy. Rozloučím se, řeknu, Dorotko, nashledanou, šel jsem do světa, vyšel jsem ven a mě lámali ruku, protože jsem trémou nemohl tu ruku dostat dolů a řekl jsem si, tak takovejhle otrok já nebudu, to není možné. 25 let na tom pracuju, čekám, co se mě přihodí, až budou teďka otvírat znova Národní, to už mě asi vynesou, ale jináč trému nemám. Já se přidám k tomu tuhnutí svalů a všeho, já mám strašnou trému. A teď poslední dobou zdá se mi, že jsem se trošku uklidnila, ale přesto do jedné třetiny představení cítím takový chvění, až teprve, když zapomenu a když mě ta role pojme, tak pak je to pořád. Já se přiznávám, že trému nemívám, nebo tomu říkám jinak třeba, ale dovede mě strémovat nebo zneklidnit divák nesoustředěný, nechápající, ne nechápající, ale myslící si na své, nebo spící, nebo hledící na hodinky. Divák, který s tím nejde. Tak mě to spíš mrzí. Já si říkám, to, co říkal tady Hluděk správně, že bych chtěl od diváka stejnou míru intenzity, jakou dáváme my, a já bych dokonce řekl stejnou míru pokory. Člověk jde na to jeviště s určitou pokorou před lidmi. Přátelé, tady padlo na začátku takové slovo, že rozhodujícím činitelem v divadle je divák. Já si myslím, že to není od nás pouhá koketerie před televizními diváky, abychom jim mazali med kolem úst, aby přišli a byli platícími diváky, to rozhodně ne. Ale já bych řekl, že ze všech těch složek divadla a dramatu, když vezmeme stavbu dramatu, pro mě pořád je nejzákladnější a výsledná ta katarze. To je to, co to udělá s tím Hledištěm. Ten dopad tam. Pro ně hrajeme. My neseme básníka, my ho vypravujeme. Já nemám rád herce nebo režiséry, kteří se předvádějí. Kteří říkají, podívejte se, jaký já jsem fešák, co všecko mě napadlo, co já všecko umím hlasem, rukama, nohama, hlavou, vším tím. Já mám rád divadlo, které pokorně vypravuje autora, aby tento měl dopad do Hlediště. Proto mám divadlo rád, i když dělám třeba jiné divadlo, každý z nás dělá trošku jiné divadlo, ale všichni sloužíme jedné věci a to je ta služba divákovi. A já vám děkuju za toto posezení tady, za ten rozhovor, bylo mi tady s vámi dobře. Já doufám, že bylo dobře i našim televizním divákům a těším se na brzké setkání. Ano, na setkání v divadle. Až zase bude Hamlet meditovat nad Lebkou Jorikovou, kůň pana Farinára bude znovu a znovu pojídat slaměný klobouk paní Luisi, Serrano bude svůj širák odhazovat v dáli a mlynář Vávra s chutí a nic netuše dopije svou otrávenou kávu.
Thank you.